se, Maki, a vítejte se do Shiroboxu s Vendou. Jus. A dneska tady máme Pretty Facility, jsme na serveru, který se jako upravujou, různý mapy se nám tady upravujou a jsou upravený, takže doufám, že jsme teďka vylosovali zrovna mapu, která je upravená. Fakt že jo, to je Evident Prison a vypadá to velmi dobře, ty kráso. Já jsem teda našla hned počítače, očividně hned i novej. Absolutně nevím, kde jsem teďka a absolutně nevím, co to je za mapu, upřímně, jo, jak je předělaná. Teď jsem to řekl. Ten název mi fakt nic neřekne. Jo, takhle, ok. Abyste chápali, někdy řeknete název, jméno osoby, nějaký známý, já absolutně, dokud nevidím ksicht, tak nevím, kdo to je. Ne, takže to tak. Znám. Takže tak, no, takže až si to projdem po tomhletom počítači, tak možná si vzpomenu, anebo taky možná ne. Jinak můžeš už povídat. No, holka to teďko tady přímo u mě zkazila, to fakt chceš, no, ale jo, tahle ta mapa vypadá velmi dobře zatím, už od začátku, já tady taky teda dělám počítač. No, očividně, když ho holka zkazila, tak je očividné, že asi ten počítač bude dělat, že jo? Ano, ano. Ale to je fakt zdravé, jak bude vypadat jako celková. Jakože i hodně... Dořití. Maki, Vendo, teďka jsem to zkazila, protože akorát se tam objevila ve dveřích a utíkám. Absolutně nevím, co to je za mapa. Dobře, já jsem teda dodělal počítač, aspoň máme jeden. A jinak venku to vypadá velmi dobře. Ty jsou dokonce i nově udělaný ty kuby, hele, vidíš tohleto, vidíš to? Mrazáky. Jo, pardon. A že můžeš takhle proskakovat díry. Tou... No, tou... jsou tady díry. To je hustý. To fakt vypadá pěkně. Ježiš, teď to je zarostlý. Stále absolutně nevím, co to je za mapu. Vůbec nevadí, Maki. Vůbec nevadí. Já si taky myslím, budem tomu říkat, že to je úplně nová mapa. Hele, tady jsou nějaký schody nahoru. No, to tady třeba taky jako nebylo, to si pamatuju. A bacha, díra dolů. Jo, koukám. Tyjo. Okay. Takže bychom zase znova začali trošku točit, jakože Fleet of Facility, když jsou tady nové mapy sice na testovacím serveru, ale mohli bychom. Jinak jo, jinak ten testovací server, tak my jsme se jednou připojili, vlastně už dneska jsme to zkoušeli se připojovat ještě vlastně před tím letím, asi před hodinou. Tak jsme buď narazili na lidi, kteří to absolutně nehráli, a tancovali si tam, takže to jako chcete strašně. Anebo je strašně málo serverů, takže vlastně furt jsme byli na serverech, který byly plný a nový se nevytvářely, takže to bylo taky na prd. Takže díky bohu jsem ráda, že Vendo, kam padáš, že jsme něco vůbec takhle našli. Jo, že jsme se vůbec připojili na něco, no. Přesně tak. Navíc já bych chtěla najít teďka ten svůj počítač, který jsem měla rozdělený. Já ho taky teďko hledám, abych ti ho teda zkusil. To bude on, viď? Jo, asi jo. Dobře, tak já teda jdu tím směrem. Já možná radši tam tudy nejdu. Jo, a ta holka tady furt neustále stojí. Ona evidentně nehraje. Ne, jo, hraje, sakra. Ne. Proč jdeš po mně, proč jdeš po tý holce, co dělá ten počítač, huh? Asi jsi hezčí, některé jsou i dokonce jako sloupy. A vlastně překážky i přes... Normálně přes tohleto, hele, tak možná už vím, co to je za mapu, ne, jestli si myslím správně, protože tady jsou pak taková, jestli to je ta mapa, jak měla ten počítačovej, takovou tu počítačovou místnost, ty servery, jak tam byly. Hele, je to možný, ale nevím. Je to ta mapa? Nevím, nepovím ti. Tady jsou jako počítačový servery udělaný, tak si jako myslím, že asi to bude ta mapa. Takže vlastně je to úplně jiná mapa, když se to tak vezme, protože zatím mi fakt nic nepřijde, že by tady bylo něco jinýho, nebo takhle, něco, co znám. Chápeme se, víte, jak to jo. Myslím, já asi myslím, že jo. Prostě je to úplně pro tebe, úplně totálně nová mapa, jednoduše. Jo. Přesně tak, děkuji. Bylo by docela super, kdyby tady udělali i zároveň to, že jako za toho bísta můžeš mít konečně ty nové schopnosti, který furt u nich je v normální Fleet of Facility napsáno, že v budoucnu budou dodány a už to je asi třeba dejme tomu tak 5 let. No. Ale tak jako zase si vem, jaký schopnosti chceš, tam můžeš být to, že jsi rychlejší a jaký jiných bys si chtěl. No, tam jsou 4 napsaný, ale jedna je funkční, víš. Aha. To ani Maki neví, to je hrozný. Já to totiž vůbec jako tohleto nějak neřeším, jakože třeba co přidají, nepřidají. Hele, fakt jo, tady je to zarostlý, dá se tady projít, ne, nedá, škoda. Že nejsem zrovna ten fanda, který by prostě řešil, je, tamhle to přidali, a je, tamhle to budou přidávat. Moc mám. Dobře, jinak, hele, já jdu k exitu, který je dole, jo? Oni nejsou oba dva dole?
Ne? Jeden je na... Jo, já jsem si myslel, že jeden je vejš, no. Čau! Očividně není. Škoda. Jsem venku! Ne. Když jsme neřekli ven, jo. Teoreticky jsme tam toho holku, tu holku nebo toho kluka nechali, ale bur, to nám teďka úplně moc netrápí. A ta holka stejně tam byla úplně totálně mimo, mě teda přišlo, že prostě vůbec jako, možná si tady hraju spolu, mi přijde. Jasný, jinak je, co je škoda, když je to testovací jako server, takže je tady furt zima. Sice tady už asi přidali nějakou plášť, která asi tady bude, ale furt je tady sníh, což je divný. Takže my si spíš počkáme na další hru, pokud nějakou teda dostaneme a uvidíme, co bude pak. Zrovna tady votujeme nějakou modrou mapu. Mně přijde, že tohle je úplně totálně nová mapa, tohle vůbec neznám. Budem tomu nazývat modrá mapa. Protože si to aspoň zapamatuju podle toho nahleďáku, jinak tady i knihovna, ale ta si myslím, že asi nějak předělaná nebude, protože ta je většinou, ta byla celkem i nová, co si budeme, nevím, asi stará teda asi rok, dva, roka půl, jasně. Ale jakoby furt je nová, budem tomu tak říkat, já si to teda nepamatuju, kde co je. A Venda chytám, skvělý, takže Venda, spíš si toho necháme projít, ty nás určitě nebudeš zabíjet. No to teda nevím, ale jinak nový ty schopnosti tu nejsou. Jasně, já jsem teďka v nějakém skladišti, nebo aspoň to tak vypadá. Ukaž. Oh. Vím sice, že si ti to říkám, jako kde jsem, ale věřím tomu, že ty nevíš vůbec, kde jsem, takže mi to vůbec nevadí. Jinak všiml se, že tady jedeš levely úplně od začátku. No, protože to je totálně jako ten testovací server, takže je to ve finále úplně kompletně jako jedno, jaký máš level, že jo? Jo, ale jo. To vypadá. Vlastně ani kladiva máte, nemáte vlastně svoje, nebo barvy nemáte svoje, takže ty si pak musíte zase dokoupit, pokud chcete, a ty už si jako někoho chytili, jo, jako fakt. Jo, no má tady ta holka, tak má tady jim stála, tu ani nezbírejte, no má nehrála. Okej. Okay. Ta, co fakt bylo úplně zbytečný, ale ta fakt jenom stála na místě, já jsem k ní přišel, ona jenom koukala, tak nic. Máme dokonce napsáme i do chatu, jo, ve mně. Počkej, to si úkol, chci vidět. Ne, to byl kec maky. Já jsem si opravdu nemyslel, že to vezmeš vážně. Tak já bych se upřímně nedívala, protože věřím tomu, že některý lidi by to tak udělali. Jo, to je pravda. Jinak já jsem jich chytil znova, proč už někdo osvobodil. To se trošku jako divím, no, ale okej. Okay. Mm-hmm. Jinak ta, co jí osvobodila, tak tady na 100% někde bude. Takže já si na ní možná počkám, protože má tady na 100% prostě někde tady bude. Někde tady bude, jo. Jo. Holka, modro oka, ne? Nesedávej u potok. Ano. Přesně tak. Kapuděla. Co pak? Maki, kde seš? Maki? Nikde. Maki? Nikde. Ale no tak. Tady je ta modrá místnost, ta je cool. Jo? A nechceš mi říct, kde je? Ne. Teďka ani nevím, proč mám takový blbý pocit, že jde furt za mnou. Možná? Počkej, ta holka se odpojila, nebo? Ne. VTF, ona by zdrhla. To no, co je vidíš, tohle? Vidíš, chytáš někoho jinýho a ta holka ti zdrhla. Tohle není fér. Já jsem aspoň našla počítač a i radikala jsem našla. Jo. No. Ale měla by jo. Si spíš prohlížet tu mapu, Vendo. Já bych ji rád si jako prohlížel, ale když mi tady furt neustále někdo jako pokouší, víš, tak nic jiného mi jako nezbývá, no. Jo, okej. Okay. Jinak radikál mi tady u toho počítače furt skáče, což je úplně takový nesympatický, že najednou co když to pokazí. Jo, no to se nedivím. Já radši většinou se ani nehejbu, jo, protože co kdyby, když se nehejbu, tak to prostě najednou třeba pokazím. Aha. Takže díky bohu, pohoda, a máme další počítač, takže nám už chybí jenom dva. A máme další holku v mrazáku, jo, to je ta, co jí pomáhala, zmetek jeden. Tady jsou nějaký kasy, nebo co to je? Kdo jí pustil? Hermaně, to vypadá, kdyby to bylo, já nevím. Já chápu, že to je něco, jako, že tady asi převáželi. Jo, to je tahle mapa! Už vím, co to je za mapu. Jaká?
Já vím, že mi to trošku trvalo. Víš, nevím, jak se jmenuje, ale má uprostřed nebo někde na chodbě, tak tam má takovýho toho panáka velkýho. Jo, já ho vidím. Tu sochu. Počkej, tož ty seš blízko. Nejsem blízko. No seš, když já jsem u toho panáka teďko byl. A já už tam nejsem. To vůbec nevadí. Maki, kde pak seš? Kde seš? Pojď kde mi seš to ty, no? Tady, dělám počítač. Jinak zase ti uteklo. Tak neutekla. Neuteklo. Neutekla, ne. Takže ty děláš počítač? No jasný. Nejsem u toho, co se rozbil. Ne? Co se pokazil. Jsi si tím jistá? Já si myslím, že jo. Je škoda. Zatím stále u něj jsem, takže pohoda. Ok. A jen aby. Jen aby. Je to je pan Radikál! No dobrý den, pane! No má prostě jedko prolezl s tím spotkem tam. No, pane no. Radikále. Pane Radikále. Já mám taky modrou tu místnost teďko, no. Jo, vypadá už si našel, vypadá fakt dobře. Sice jsem jenom prolítla, ale chápeme se, že prostě Venda mi byl za zadkem, takže jsme to nechtěli riskovat. Dobře. Ale věřím tomu, že tam zase opět najdeme nějakou cestu zpátky. Jinak budu mít počítač. Počkej, pan Radikál, pojď sem, pane Radikál, mám tě! Ne! Konečně, ano, pana Radikala hezky táhneme. Velmi spokojený jsem. Tak, kam tě dám? Co, Radikale, kam bys si chtěl? Chtěl bys si tady do tohohle hezkýho malýho mrazáčku? Tady třeba, ale šup třeba, tak. A je to vyřešené. Pan Radikal už se nech taky to, hezky... fuj to! To napsal? Jo. Chudák. Ty ho jo, takhle no. Necháš, aby tady umřel, to je hrozný tak... maky. Že jo. Nechceš ho nechat to, jako... Jako nechat jako... ho na paspas? Ne, to ne, jakože nechceš ho zachránit? Hele, nevím, jestli se mi chce ho zachraňovat. Proč by se ti nemělo chtít, jo? Takže maky? Dobrý, jo, tak pane Radikál, vy pojďte. Já se s vámi tady hezky přitulím, tak... Máme to opět vyřešené. Opět se tam přituluješ, jo? Jo, my se tady k sobě tulíme teďko, no. Jo. Ano, ano. Čau, maky. Ne. Mařeno! Ne. Pojď sem! Ne. Mařeno? Ne, tam byla hezky. Víš to, že vedle máš počítač? To mě vůbec nezajímá. Ne. Jo? Vyzmeď si, no tak pojďte. Pane Radikál, ale... Mám tě. Ne. Člověk ho zachrání a on to ne takhle poser. Takže, hele, takže pane Radikál, vás si teď hezky se vezmu. Čau. Tak. Maki. Kde tě mám? Já vím, že nikam teďko jdeš, já jsem slyšel to Včko. To víš, tak musíš pomalu. Kde pak seš? Já? No? Schovaná jsem. A proč jsi schovaná? Protože... jsem schovaná. Jo, teď jsem slyšel to Ečko, ha? Kurva! Já ti říkám, že já slyším všechno. Co? Do prdala. Maki? Do prdala, Maki, utíkej. Ty jsi tady u tohohle počítače, jo? Už ne. Už ne? Už tam nejsem. A já nevím, kde je jiný počítač. Dobře ti. Já vím po dvou. Já ani o jednou teďka. Jo? Musíme najít počítač. Lidi, bojový úkol, najít počítač. No, to máš jsem... teďko těžký, no. Dobře ti. Tenhle počítač jsem udělala, ten nechci. Je. Já vím hezky o dvou. A ty no si hezky budu kontrolovat. Kvělý, že víš o dvou. Protože já jsou nevím, kousek od sebe. Já nevím ani o jednom. Je to jsou hezký panenky. Panenky? Mm.
Jak jako panenky? Panenky. To máš tu holku modrookou. Počkej, já myslím, že holka modrooká je radikál. Jo, to asi jo. Ty bylo tohle počítač je taky udělaný, jsi já teprda. Máky, ty počítač! Pocem. Ne. Proč ne? Žádný takový. Vůbec nevím, ty vole, kde jsem. A navíc, víš, co bude pak nejhorší? Najít ten exit. A tak ty se ti ukážu, že jo? No, to sice já, ale takový to... Co když najednou k němu půjdeš? Máky? Ne, já to vůbec nejsem. Máky! No prdele. Máky! Máňa, teď mi buší srdce jako závod. Pojď sem. Mařeno, pojď sem, ti říkám. Ne, nech mě bejt. Pojď sem, já jsem totiž věděl, že ty tam budeš. Že se vrátíš k tomu počítači. Jo, protože jiný jsem nenašla. To je dobře. Ti říkám, že pojď ke mně. Teďka mi už nebuší srdce, ale to hnus teda. Taky. Ne. Kde jsi? Tady v uličce. V uličce z houby? Co? Ulička z houby. A to je co? Nevím. To je ulička ke mně. Kvůli, to joha. Tak tam nejsem. Pojď ke mně. Teda ne, že ne, i blbě se tady jako dost, jak je jakoby takový to šero hnusný, tak blbě vidím. No se nedivím. Nechceš se vrátit tam k tomu počítači, stejně nenajdeš. Já ho chci najít, ale. No tak se vrát zpátky, kudy jsi šla? Ne, a to už nevím, kde jsem. Ježišmarja! Problém. Já bych klidně šla, ale já nevím, kde je. Ježiš, tady by byl tak dobrý počítač, on je rozbitej, chápete to? Rozbitej? Jo, úplně roztřískanej, na maděru. To by bylo dobrý, že kdybych mohl ty... Máky? Jak jsi se měl legraci? Co? No, že jsi takhle blízko zase. A já ti jdu hezky za tebou. Nejdeš. Vážně jsi musela takhle zdrhnout, blbě? Jo. Ty prostě nemůžeš přijmout to, že tě porazím, co? Ne! Máky, no tak. Kdo by to chtěl přijmout? Přijmi to. Nepřijmu to. Přijmi to. Já chci najít ten počítač nějaký ještě. Jsou tady dva. A oba nejsou. Dva... Určitě jich tady musí být víc. Oba dva já si tady kontroluju. Oni jsou určitě blízko u sebe, že jo? No jsou blízko u sebe, no. To je úplně nejhorší, že jo? Ale lidi musíte uznat, že se fakt snažím. A já taky. Ne, to se nepočítá. Proč se to nepočítá? Protože seš to ty. Ne, ne. To má být to nejlepší, viď? Ahoj, Maky. No prdele, jak mě zabí. Jo, konečně! Už nemůžu. Sláva. Tak, hezký mrazáček. A je to hotový, děkuju. Můžu si odpojit. bože můj. To je krásná výhra. Bože. Dobrý, s Radikem jsme si to dohodli, mě je vedro, já si jdu otevřít okno a chvíli pauzu a ty Fleet of Facility, nebo, víš co by bylo epický, hrát Fleet of Facility s lidma a volat s nima, to by bylo dobrý. Byste. No to by dopadlo špatně. To by dopadlo, no nic, my se uvidíme do příběh, Radika, doufám, že se vám tohle líbilo, protože musím říct, že po dlouhé době to byla fakt mega dobrá hra, navíc když to byly jakoby nový mapy, budem tomu tak říkat, jo, byly to nový mapy, ale já jsem se teda zapotila až na prdeli, takže se uvidíme další videjka, takže se mi tak krásně a čus. Čus.